Náš hrotový útočník Retegi má v plánu překonat rekord v počtu gólů v Premier League. Můžete vidět, že on dal za 5 zápasů 6 gólů, hoši, s Ipswichem, což je jeden z nejhorších týmů, který trénuje Luka Tifosi, to jsme my. 6 gólů za 5 zápasů je něco neuvěřitelného, hoši. Je na tom prvním místě sám, za ním je Madison, Bailey, Diaz, Garnacho a je to fakt mega dobře rozjetý pro tohohle kluka. On samozřejmě přišel hnedka prvním přestupovým období, to znamená, že se nám to očividně povedlo. Luka Tifosi uvařil neuvěřitelný přestup. Další hromadu přestupů jste, hoši, vy napsali do komentářů pod minulým videem, takže zase díky moc. Píšete fakt bomba jména, hodili jsme to na shortlist, klasicky, mrkneme se hoši, co tam je za hráče. Budu rád, hoši, když dáte lajčík, odběr, zvoneček, ať vám žádný další videa neutečou. Za 10 000 posíláme soutěž o FC 25. Bylo by cool to hodit do konce roku, tebe to nic nestojí, mě to mega podpoří, že budu rád, že to tam pošleš. Jdeme na video, jdeme se podívat, co nás dneska čeká. Kariéra za Ipswich, třetí díl, pokračuje. Můj shortlist se hoši trošičku rozrostl, je tady třeba Kvancák. Jsou tady přestupy, které by teoreticky nedávaly smysl, aby vůbec ty hráči přišli, ale trošičku se to tady mění. Je tady který je v Atletiku Bilbao, což normálně Bilbao by takovýhle hráče nikdy nekoupilo. To znamená, že teoreticky v lednu by mohl přijít na hostování. Je tady Jaroš, hoši, což je někdo, ke kterému se ještě hráč, kterému se dostaneme za chviličku, protože mám trošičku plány a musíme se na něčem spolu domluvit. Je tady Miller, hoši, má tady Biseka, který zatím to nedává moc smysl a teoreticky, kdybychom hráli někdy evropský pohár, by byl skillej. Je tady David Mela, je tady furt Pavlovič a tyhle ty hráče hoši už znáte. Takže jsme to doplnili. Z těch hráčů budu někoho kupovat, budu vybírat nejčastěji. Ten Arda Güler by byl totální dream na hostování, ale zatím to asi není možný. Já jsem trošičku obměnil naši sestavu. Mr. Smodič je v základu, Kvuenda je napravo v základu, to znamená, že Hutchinson se přesouvá na pozici střídajícího hráče, Delap zůstává taky na střídajce, Čeplina pomaličko listě zapojíme do hry, což jsem psal do komentářů, že bych ho měl víc hrát. Hodil jsem semka Oušího, doufám, že to je Ouší, mělo by. Stoperská 20 tím pádem teďka nová. V bránci je Murič, hoši, ale my právě se potřebujeme to tady vymyslet. Naše náhradní golman je Walton, ke kterému nikdo z nás nemá žádný vztah, možná ho nikdo ani neznáme, já ho minimálně vůbec neznám. Dávalo by smysl, kdyby jsme, hoši, do buď druhé sezóny, anebo teďka v lednu, ale spíš až druhé sezóny, přivedli novou golmanskou dvojici, tím, že bychom Muriče potom prodali a měli bychom Jaroš a k němu jednoho mladého talenta a oni by se spolu střídali, rvali o místo. Jeden by chytal jenom poháry, druhý celkově ligu, záleží, kdo by byl z nich lepší, protože Jaroš, on není úplně extra spokojený v Liverpoolu. Plus jsem se dozvěděl, že mu končí smlouva. To znamená, že by mohl dojít už v lednu a pomalečku se tady jistě zaučovat, což bylo mega cool. Kvenda je hoši, někdo se do základu dostal kvůli tomu, že hraje mega dobře a tím pádem další změny, co se staly. Ogbene je v rezervě. A úplně já popravdě ještě nevím, jak to udělat. V mých očích se Hutchinson bude střídat s Kuendou a budou spolu soupeřit o místo na pravý záloze. A Čeplin a Smodič nově budou soupeřit o místo ofenzivního záložníka. Tím pádem Ogbene, což je mi líto, buď odjede na hostování, anebo odjede kompletně pryč. Muñoz, Macuj nově půjdou na hostování, už teďka v lednu, oba dva, nevím, jsem v plánu poslat oba, teď to nově v plánu mám. Rick, ale zase na druhou stranu zůstane, protože mu začneme dávat prostor za pana Morsiho, který mu je 33 a začne padat ratingově dolů. Já vím, že Rick hoši není nikdo tak moc silný, že by to dokázal zahrát za něho, ale proč to prostě nevyužít a neskusit to, nedat mu šanci, když jsme si ho koupili. Jsou tady totiž hráči jako třeba Phillips, který odejdou potom z toho hostování zase zpátky do Manchester City, to stejný tady Mr. Kajuste, nebo Kajuste, nevím. A my budeme muset mít Riga ready. Když ho tady naučíme hrát a pochopíme i ten jeho menší fúzovka rating, tak to pro nás bude mnohem jednodušší od další sezóny jet totální bomby. K tomu celkovému Luka Tifosi uspořádal tiskovou konferenci, kde oznámil změny v sestavě. Máme v plánu sestavu obměnit. A začne to v zápase proti Chelsea. To už znamená, že teďka nás čeká Chelsea v poháru Carabao Cup, který není zas tak důležitý. Je šance, že ho vyhrajeme. Já si myslím moc, že ne. Proto si můžeme vyzkoušet proti hoši takhle silnému týmu. I když je to silný tým, můžeme sem vyzkoušet novou sestavu, protože pak jdeme proti Aston Villa, což nás začíná. Prostě máme strašně těžký los na začátek. Vezdem je hard, ale potom si dostáváme k Evertonu, Brentfordu, což bychom měli vyhrát. Viděli jste v minulém díle, že jsme porazili Southampton 2-0. S Brighton jsme hráli 4-4. Dokonce jsme porazili Hull City a teďka už jsme pár zápasů neprohráli. Chelsea se to možná zase zlomí, což je bohužel smutné, ale to tak. To znamená, že v lednu na přestupovém trhu budeme aktivní. Jak s prodejama, což už samozřejmě já za půl sezóny jsem teďka poznal nebo poznávám, kdo na to v fuzovkách nemá a koho budu chtít změnit. A vy jste mi poradili hromadu nových hráčů, který semka musím přivést a prostě je vyzkoušet. Neříkám, že každý bude na pernament. Kdyby třeba přišel ten Kvancák, bylo by to 100% na hostování, protože on má mnohem navíc a pak bychom ho zase poslali zpátky. A když jak, nebo za ty dva roky, záleží vlastně, kde budeme. Ale hodně hráčů bych chtěl, aby přišel na hostování.
Doufám, že se mi povede někoho dobrýho ulovit. Ale už předtím, než se vrhneme na to, že hodím ty hráče na hostování a že je dám k prodeji, což trošičku určitě způsobí pro poprask, jak v novinách, tak v našem týmu, tak si zahrajeme tu Chelsea, hoši. Nejtěžší obtížnost a bude nás, nám bude scházet vlastně ten Philips. Ojojoj, takže Philips je pryč. To nevadí, jakože máme tam tu náhradu takhle, aspoň tak. A dáme tam šanci, kam vezmeme Taylora sebou, hoši, Ogbene asi tentokrát nepojede. Vezmeme Riga, našeho kapitána Morsiho, hoši, dáme pryč. Rig potom možná bude muset hrát trošičku víc nahoře. Já uvidím, hele, začnu ho potom trénovat na pozici, kterou přesně budu potřebovat i na tu roli, což je důležitý, právě jsme na něm začali pracovat už teďka. Taky v tomhletom díle, by the way, dojdou naši první junioři ze zemí, který jsme vybrali a trošičku měníme juniorskou akademii a potom si zase zahrajeme ten juniorský pohár, jako vždycky. Clark je zleva, Oshi, máte Davise, Oshi, nový kapitán je Wolfenden, let's go, Murich brance, to je jistotka, Johnson napravo, zatím jistotka taky, mu 24, vypadá se na 30, mu 24, Kwendau se blízknul a pokračuje, Rick a Kajuste, budeme říkat Kajuste, Oshi, jestli to tak nejde, napíšeme do komentu. No a nahoře Smodič a Mistr Retegi, což je momentálně nejlepší střelec anglický Premier League, konkurent Haalanda voši v trofeji Zlatá kobečka Premier League. Here we go. Vezměte si něco dobrého k jídlu, něco dobrého k pití, tohle to bude totálně fast pace, úplně crazy. Je možné, že dostaneme na budku. Nezahodíme to. Naším jediným úkolem v první sezóně je nesestoupit, vybudovat kvalitní tým a potom to tam nabouchat. Jelikož ta série bude o něco delší, je to víc sezón, tak máme čas pracovat s těma mladíkama, jak z juniorky, tak třeba s tím Rigem, což mi dělá mega radost. A už je to pořádná challenge. Takže něco dobrého jídlu, něco dobrého pití, nejlíp vodu, a pojďme si to pořádně užít. A dobrou chuť, jestli něco dobrýho. Let's go. Automaticky si tady už odehráme taky celý ten úvod. Tyka scény, já jsem to ještě pořádně s Ipswichem neviděl. Náš stadion a máme už tady krásně Ipswich, máme tady Chelsea v Carabao Cupu. Já jsem zvědavý, jestli tady bude nějaká jiná animace, jak třeba v Premier League. Klasicky bereme balón, to je asi normální. Ok, intro jsem skipl, že bylo to mega dlouhý a nebyla tam žádná lepší animace. Jdeme na to. Chelsea v Carabao Cupu, ten tým je samozřejmě nabouchlej a my si musíme dávat pozor, aby jsme hlavně nekazili přihrávky. No, střela z dálky, teď se to bude odrážet, nebo co? Tyčka, kámo, cože, Sancho v útoku? Oni dali docela jako silný tým, ne, na mě? Oni chcou totiž asi vyhrát, no. Hádám, že nechcou vypadnout v Carabao Cupu, to je možná jediná trofej, kterou oni jako reálně můžou získat, takže... Ojojojojoj, tady to bude ostrý zápas, no, už se ukazuje ta síla. Kámo, Murich brance, skvěle. Tá, pozor na tohleto. To on je prostě driblingem trochu jinde. To je Cole Palmer, on je taky ve hřišti, na hřišti. A to je gol. Tak Cole Palmer přišel tam s jakou nahrávkou, až 0-1, ale samozřejmě my víme, že tyhle ty týmy jsou prostě úplně crazy. Mají strašně rychlej dribling, hlavně ten dribling je největší problém. Oni se mnohem rychleji otáčou, jak my. Mnohem rychleji se otáčou, mají strašně rychlej dribling na malém prostoru. To se nedá tomu bránit. Já nemůžu ani udělat krok dopředu. Udělám krok dopředu, jsem hotovej a když ten krok neudělám, tak si stejně nahraju mnohem rychleji, jak já. Ne, balón, super, za obranou zkusit. Pěkně to Davies. Balon zpátky. Ne, cože to udělá ten Disasi? On je přelek tank, jak já musím zkusit vystřídat. Hele, Rick, zkusíme tam hoši hodit takhle. Mistra Morsiho, dáme tam Čepli na místo Smodiče a necháme hrát takhle s Aiha Činsna. Proč ne, zbytek týmu vypadá, že je úplně v čilu, že na to. Mě se nepřepl hráč? Nevadí. 0-3 proti Chelsea, tohle začátek videa, tak to je neuvěřitelný. 0-4 dokonce, bez jediný střely na branku. Jestli někdo myslel, že to bude lehký, hoši, tak je úplně podle mě mimo, úplně mimo. Fakt je to mega těžký, já jsem na to fakt rád, já konečně v té hře cítím challenge. Hoši, já hraju od roku 2005 tu FIFU, ty vole, to už jsem jako nahrál kariér, že já jsem rád, že mi tam normálně něco překvapilo. No, hele, borec je rád a teďka přichází tam míněl, jakože zábavná práce a to ty hráče poslat buď na prodej, anebo že hostovačka. Hele, si pamatujeme na smlouvu, některým hráčům tady vaše prostě končí smlouva. Wolfenden, teoreticky, můžeme mu zkusit nabídnout nový plat. Což je super. Davies, to stejný, chtěl bych to hnedka z fleku mu dát novej plat a novou smlouvu, povede se to, ale Philipse na pernament určitě podepisovat nebudu, když by to bylo 9 milionů. Myslím si, že v 28 let, myslím si, že do té doby by Rick byl mnohem lepší, Burgess může odejít, Tuan Zebe, 73 rating, já jsem ho měl mega rád, když měl ještě dobrý potenciál Manchester United, teďka
už ho dál nepotřebuju a Lungoši úplně to stejný, 73 rating a jo, prostě odejdou pryč. Hostovačky, ještě tady tyhle ty hráče úplně nevím, to se rozmyslím ke konci sezóny. Potom jsou hráči samozřejmě, to se nám vrátilo a to nejsou nějak extra velký zatím ratingy, koukám. Kvenda tady na 2 roky, to máme v chillu. Boží Burns je někdo, kde na přestupovou listinu a bude odkáze, protože na pravé straně je Kvenda Hutchinson. Tak to nově prostě teďka bude fungovat. Chaplin zůstává, Townsend může odejít taky pryč. Broadheada necháme, to je takovej cápek, který jako není nic extra. No, Hurst za 3 miliony odejde, Mr. Hurst, ten půjde pryč. Matsui, hoši hostovačka, Munoz, hostovačka taktéž. A zbytek hráčů už máme ready. Smodič, Davies, Wolfenden, tohle jsou hráči, který mají prostě dlouhý smlouvy. Jo, dívej, Murič má 6,5 milionů hodnotu? To by se fakt jako vyplatilo potom trošičku tam přejet líp, kamu fakt bychom měli zapracovat na tím, by to bylo mega cool. Já chci, aby Rick, hoši, byl nejstažený tvůrce hry. Máme tam trošičku s tím problém, co se týká různých nahrávek a tak dále. Ale teďka Borec bude mít dlouhou dobrou přihrávku. Dlouhá přihrávka, krátká přihrávka, předvídání i lepší zakončování. Stabilita tam roste, mrčnost má dobrou. Bude tam, hele, může se vytrvat za 11 týdnů. Trošičku to trvá, ale myslím si, že stojí za to minimálně vyzkoušet. Hoši, protože v kolika kariérách bude mít šance vyzkoušet 61 rating hráče. Jakože tak na rotulodiček budeme mít určitě hodně, ale teďka hnedka v té první by to bylo krásný. Takže nenechte se samozřejmě zmát, jsme sice v tabulce vzadu, máme za sebou jenom 5 kol. Dívejte se, kde je Southampton, kde je Leicester, kde je Brighton. Ten tým, který Mr. Herceller vede dobře, my jsme jim dali 4 góly, oni nám teda taky, to je pravda, ale oši, to kde Aston Villa je první v tabulce, což já si dovolím tohledat simulaci, protože si myslím, že by to byla další prohra a další prohra se mi úplně nechce jako snášet, nebudu lhát. No, Kvenda úplně vyflustej, budeme muset dát individuální trénink, aby byl v pohodě. Hodíme tam Hutchinsona, hodíme tam simulačku. Třeba nás ta simulace překvapí a třeba to vyhrajeme, ale úplně tomu nevěřím. 2-1, Kamal, dívej mi, Retegi další gól. Já jsem, že ten tým není tak daleko, tam fakt stačí to přestupové okno. Do přestupového okna se budeme trošičku trápit, asi že nám to došlo, ale teoreticky potom by to mělo být v chillu. Tak, máte tady hostovačky, hoši, tohle krátkodobý hostování do Montpellier, což by mohlo být docela klidu. Munoz je, já vím vlastně, že mi se tady stane, že budu platit, kamo, to je blbý, že musíš platit prostě 100%, když tam nejdeš, to je fakt blbost. Tak, ale nabídečky 2,6. Mr. Burns, to by bylo super, kamu, počkej, 3,6 mega, ok, počkej, tak to přijmeme v obě, takhle zároveň, to by byly krásný peníze pro nás, ježišmar, to by byly krásný prachy, hoši, do přestupáku, ježišinku, nice. Oni nastoupují se Souškem Alvarezem, Somerville nalevo, Filkru Kudus, ježišmar, coufal, je, hoši, oni mají fakt dobrý, oni mají Kobeho Mainua, vidíte ho, tam je Kobe Mainu a Robertson. Kamo, chceš mi říct, že vezem ještě koupil Kobeho Mainua. Tak kamo, Souček, se divím, že je v základu, že tam Kobe. Holy moly. My kohokoliv porazíme, tak je to překvapení. My jsme fakt adept na poslední místo, hoši. Teďka jdeme snad vykrát London Stadium. Já budu dělat všechno pro to, že abychom si odvezli aspoň jeden bod. Tak, mám tady klasický bublinky, hoši, London Stadium a máme naše krásný růžový dresy, jsou fakt hezky. Jsou fakt pěkný. Je připravený, já si zkusím vystřelit prostě z dálky. Ježišmarja, tohle by byl gol sezóny. Ok, hoši, tak Retek, já musím říct, že ten Retek je neuvěřitelný. Fakt neuvěřitelný, já chci, aby dával gol za gólem. No a pozor, Phil Krug. No a je tady Kudus a jej, Kudus, je to 1-0. Ježišmarja, jim stačí jeden útok. Zaber, za obranu dívej. Tam je Ogbe nepřipravený. Zakončení. Co to? 1-1. Ogbene, ten, kdo mi ho napsal do komentářů, že ho mám vyzkoušet, seš frajer. Holy moly, počkej, to má takovou bombu v noze, nebo se ten golman úplně, co se stalo? Je to, že to byla taková rána. Co to bylo? On vůbec nechce zareagovat, ten golman. 1-1. Hoši, my prostě jsme schopni dávat góly, ale tak jich moc dostáváme. Já vím, že potřebujeme zlepšit stoperskou dvojici, no. Prostě asi potřebujeme to prostě tam poskládat jinak. Klárke, udělej si prostor. Zkus levačkou! My máme navrch teďka. Kamo, strašně rychlej boost. Ty rychlosti, Klárke, neuvěřitelně rychlej. Wow. Kus center, Retegi, hlavička! Pojď, musíš. 2-1. Máme strašnou rychlost do útoku a sílu. Všechny balony, ten Retek je neuvěřitelný, foši. Neuvěřitelně vedeme 2-1. Ale prostě s Chelsea jsme nebyli schopni vystřelit na branku a teďka prostě proti ostatním týmům to jde. Já nevím, kde najít ten problém. Protože Retek tam byl i předtím a to, že nás potom nechali jako dorazit takhle, to už je jejich chyba. Já se vůbec jako zlobit nebudu. A dáme tam Hutchins na místo. Počkejte, dáme šanci tomu Chaplinovi, jaký on má staty. 8-4 rychlost, 7-3
střelba. Hutchinson má 8-7-2, takže Chaplin jde do hry. Jde do hry Chaplin. Do hry půjde místo Morsiho i takhle ten Kajuste. Hodíme ho tam 100%. A hodíme si tam Greavese na stopera, ať máme kompletně vyměněný ty defenzivní složky takzvaně. Jsem rád na druhou stranu, to nebylo dobrý, ale kámo, počkej, Ogbené, fakt, to si děláš srandu. To si, tak ten, oši Murič v bránce, center do vápna, počkej, to chci pryč, já. To ještě střela, to se povodráželo, tak to je. To je unlucky, já jsem to, tohle nejde bránit, tohle bylo bet, já musím vystřelat i ty hráče do ofenzívy. Tohle fakt byla škoda. Máme jedno střídání a to bude Hutchinson napravo. Tohle unlucky, z toho rohu z toho nic neuděláme, když se to tam jako odrazí. No tady Souček, to je expert na goly v 90. minutě, tady pěkně, Wolf, pěkně. Ne, no way, v 91. minutě, ty vole, to jak s Brightonem jsme přišli o tři a teďka jsme přišli aspoň o tu remízu, kámo, tak tohle ale je přesně, co nás potom dělí o to, aby jsme byli někde aspoň třeba k 10. místu, 7-7 nastřeli, úplně kompletně vyrovnaný zápas a my ho prohráme 3-2, my jsme schopni dávat góly a strašně moc jich dostáváme, hoši, musíme fixnout obranou hru, hoši, našli jsme nějaký naše nový hroťáky z našeho místa Togo, kam jsme to poslali. Ale nikdo, doslova nikdo, tady nemá jako potenciál být světový útočník, takže vůbec nikdo. Hoši, že vůbec nikdo. V těch místech jsme našli ty nejhorší hráče, co jsme mohli. Ježišmarja. Tady se fakt nikdo ani nepřibližuje. Nevadí, pak máme tady ještě další dva měsíce, hoši, takže v klidu nikam nespěcháme. Tady máme i z Japonska další talenty. Hoši, ale not good. Co jsi zkusit podepsat třeba toho Fergusona, aby jsme se celá zjistili, hoši. Zkusili jsme za prvý achievement, ale mi se zbytek nějak jako extra nelíbí. 62 teoreticky ještě tak jde. Já úplně ne, víš co, já zatím jsem v těch juniorech taky úplně jakoby novej v této hře, ale tam se mi nikdo nelíbil. Jestli jsem tam někoho myslel dobrýho, tak mi to mrzí, ale nelíbil se mi tam extra nikdo, jako popravdě ne. Ale co teďka tady se dá teda dělat? No ani ten Miller hoší a ten druhý byl Ferguson, maximální potenciál je 80, to prostě teďka není dobrý. Můžeme si je potom jako vyzkoušet, ale tady se těch momentálních juniorů není nikdo good, jakože 83. Možná ten AB teoreticky je dobrý. Možná ten AB se na něm jdou vydělat prachy. Na tomhle tom cápkovi. Tenhle ten cápek může makat a být jednou docela mít dobrou hodnotu, ale zatím to tam ještě není. Takže pokračujeme dál. Juniora žádného pořádného jsme nenašli a jedeme dál bomby. Tyko, Stuance by tady chtěl pokračovat. Baví ho tady fotbal. A já jsem ho sice chtěl jako dávat pryč. Řekněme mu, že mu nabídneme smlouvu. Že byste ho teoreticky se rok pozdržel. Kam fakt nevím. Hoši, Burns půjde do Evertonu za 2,4 mega. Let's go, prodej krásný na Dčko. Kámo, 800 tisíc, to není na Dčko, tohle je na B minim, jakože 100%. A Hirsta 3,6 do Lutonu. Hoši, tohle jsou ty díly, co musíme dělat. Nám těm penězům, že máme 12 milionů, nám tam přibyde 5, bude mít celá něco okolo 17 mega. Co se s tím reálně v tom centrum přestupu potom dá dělat za 17 milionů? Tady máme Kvancaha, který je za 13, Jaroš by šel za 2 miliony, což je v pohodě. Miller není vyskautovaný. Já jsem byl v Atletiku. Kam ten v Atletiku nebyl, oni se koupili do Atletika, to je jako nepříjemný. Tohle mohl být Erik a Miller teoreticky, ale zatím to nepřipadá asi v úvahu. 17 mega, hoši, Bisek, toho bych strašně chtěl, zatím nedává smysl, aby přišel ani náhodou. A Mela je v Lipsku, tak to je fakt jako perfektní. A z těch hráčů, co máme tady, mi nejvíc asi baví tu Rejčko na stopera, přes 206 cm, ale ten Boris je na hostování. Na hostování, takže teďka nemáme šanci. Možná prostě budeme na střed zálohy řešit tady mistra Olaru. Jako Vejka by byl taky krutej, já budu zkoušet hostovačku stejně jako třeba 2-3 hráčů, ještě tam určitě přihodíme. Tak, naši hráči odcházejí na hostování, hoši, let's go. Je to Matsui, který jde do Montpellier na 6 měsíců, here we go. A tam ta animace byla, on odchází samozřejmě až v lednu, teďka není šance, aby takhle odešel. No, nás ale hoší, teďka momentálně čeká Everton, na to se omlouvám. Tohle je tým, který musíme porazit, jestli chceme jako my za to, že se udržíme. Jak jako to můžeme jít pryč? Tohle můžeme jít pryč jako Everton, musíme 100% porazit v tomhle tom zápase. Smodič bude hrát normálně znova. Ten Chaplin byl docela dobrý. Dáme tam Chaplina. Morsiho zatím ještě furt nechávám, dokud kam on by ten Olaru měl přijít. Olaru by totiž měl být týpek nahrada za Morsiho, on by měl hrát Olaru základ a střídat se s Rigem a Rick se od něho může učit, protože ten týpek je zkušený. Mezimco Mors je sice kapitán, ale prostě 33 let poje dolů. Olaru by měl přijít o 100% a Rick by mu měl krýt záda. Před na pravou stranu je Hutchinson, Kuenda, tady je Chaplin a Smodič, což je super. Stopery máme, golmana vyřešíme, Jaroše bude mít dvojku, necháme si zatím Muriče a potom prodáme Muriče a koupíme mladého juniora a budeme mít Jaroš mladý junior. Levá strana, u toho nevrtám a Johnson hraje to svoje.
nemůže stěžovat a Retegi v útoku, tam si nestěžuje už vůbec. Takže teoreticky Oši Olaru by měl přijít a měl by přijít Jaroš. Tohle by mělo být naše přestupové okno potom, ale teďka se jdeme zotřit na to, aby jsme rozšvikali Everton. Můžete třeba mi páce, ten zápas může určit hodně věcí. Takže na to Oši, dokázali jsme dát 2 góly, 4 góly za zápas. Není to, že bychom dávali nějaký jeden usmolený, prostě útok nám funguje, obrana občas trochu zaspí, proto se musíme soustředit. Retegi zpátky k Vuenda, to nevypadá vůbec zlé. Vůbec zlé za obranu, Retegi hlavičkou jenom nohou, tak kámo, ok, Begovič v bránce neuvěřitelný, tak tohle byl skvělý zákor obraný, spíš brankářský, ale počkej, na rohy jsme dobří nebo ne? Wow, kámo, ten golman zase chytá jak gout totální, ne, ten balon nebezpečný balon, ne, jo. Golman dobrý v brance, mají dobrý dribbling ti hráči, většina hráčů fakt ten gameplay je jiný na to bránění teďka, musím se na to navíknout, počkej tohle, pozor! Pěkně Murič, ježiš, super, zaber. Center Retegi, dívej, to je ono. Nůžky, ne, to byl Chaplin. Holy moly, že bychom dali nůžky hnedka takhle, to bylo hodně dobrý. Ok, Joši, hledám to tam, jsme schopni z rohu dávat gól, já to vím, počkej, to je ono. 1-0, Oši, 1-0, proti Evertonu, tohle to je důležitý zápas, proti Evertonu prostě musí vyhrávat. Wolfenden, os. Je super, že tam máme ten playstyle na ty standardky, to víš, kam ten roh kopeš a já mám prostě rohy mega rád, já jsem něco jak Arsenal, kámo, já dávám ze standardy prostě hromadu gólů a podívej se, jak se zvedl úplně sám a to zakončení, prostě golman neměl žádnou šanci tady. I když je golman do teďka držel, tak tady už nemohl. Rik, Hoši, opatrně, Rigu, dobrý, Smodič, ještě přidávka, to je Davies, zkus to zakončit, bráško, ty, je to tyčka. Nej to gól, už jsem myslel, že to je gól, je to tyč. Za obranu, jdeme. Retegi, zaber tam. To moc prohrát, kámo. Jsem tam dal, bys tam zabral. Teď bude konec. Pískej. Rozhodčí může písnout. Teď může písnout. Let's go, Oši. Čistý konto proti Evertonu. 1 gól z rohu, ale to se nikdo ptát nebude. 3 body do tabulky, konečně to připisujem. Máte teďka styl, Oši, to je Brentford. To je přesně to, na co jsme čekali. Everton porazí, Brentford porazí, se nám to teďka podaří. Máme už 2 vítězství. Máme 12 střelných gólů. Což se pátá na tu tabulku. Tam nikdo z těch slabších týmů nemá. Dostali jsme 16, to je špatný. Ale máme klidně vystřelených gólů. Máme stejně jako West Ham. Máme stejně jako Fulham, který je vepředu. Máme stejně jako Manchester City. Máme stejně jako Manchester City, Oši. Jako toto hem, který vede. Takže já si myslím, že nejsme vůbec daleko. Samozřejmě, vypadá to všelijak, chápu to, ale myslím, že se nám popravdě daří. Popravdě se nám fakt daří. No, předtím je překvapil ten Ogbené, takže si myslím, že je čas mu dát ještě jednu šanci, jestli to předtím nebyla náhoda. Jestli to náhoda nebyla a fakt bude hrát dobře, tak žádný prodej nebude a bude zůstane. Kvuenda dostane šanci, že Chaplin je unavenější. A jak to udělat tady, Hoši? Tady zbytek prostě necháme tak, jak je. Ogbené bude hrát základ. Tyhle ty 3 body jsou pro nás strašně důležitý. Můžeme mít 6 bodů za tyhle ty 2 zápasy. No ale pozor, tak tohle byl dobrý vodník, teda zase na druhou stranu. Ok, můj golman, pískal. Tak opatrně, ne, to udělal pěkně. Já jsem spadl. On mi zhodil hráče. Takhle my prodáváme 1-0 tady. On mi zhodil hráče a já jsem tam měl s kým bránit. On normálně prdeli odstrčil, co to sakra je. Nemám kam hrát, Oši, jdeme. Čekej, tady Davies, teď to jde rozběhnout, center, jednoduchý Retegi. Tak ten Flecken to tam teďka, ježišmarja, zachránil. Tohle to je naše, posílám to tam. Wolfenden znova, kámo. Tak ale pozor tady, zaber. Nestihám. Ježišmarja, ani s jedním jsem to nestihl. To je centra, to je gól. Ty vole, golman je goated. Rozhraje to narychlo nebo ne? Rozehraje, kámo, zase. Mají to tady fakt v oblibě, to dvě. Brentford, mě porazí Brentford. Mě se nepřepl na stopera hráč, ale tohle gól není, ne? Ok, Joši, tam ten zápas je over, ten zápas je sakra over, co se to Ok, Joši, 4-1, co se to stalo, ten Borez dal 3 góly. Dřív než Joši vlítneme do našeho zápasu, já už jsem tady nabídl smlouvu, respektive nabídku do FCSB 5 milionů, aby přišel Darius Olaru. Děkuji všude za nápad na hráče, jde mu dát smlouvu, aby to náš novej záložník. Já z něho potřeboval udělat potom tvůrce hry toho staženýho, doufám, že to půjde úplně v klidu, nebo to teoreticky musel předělat formaci na 2 ofenzivní kamka a 1 defenzivního záložníka, což by byl ten zatím Mr. Phillips. No jdeme zatím jednat, už jdeme jednat. Je to potřeba, na tom středu hřiště musí být někdo fakt, kdo to dokáže uhrát. Klíčová role, pane, myslím si, že s tím seš v pohodě. 620 letoší, 74 rating, zlepší se nám, tohleto je mega v pohodě a zároveň, hoši, takže máme podepsáno. Zároveň já jsem se snažil podepsat i toho Jaroše z Liverpoolu, kterým jsme se bavili, to bylo nelidský.
nelidský. Oni chtěli 2 miliony plus mýho hráče za 2 miliony. Když jsem to zrušil, chtěli nějaký 3. Úplně zbytečnou zrušit, že Jaroš asi padá. Nebo to zkusíme, že třeba během, já nevím, potom někdy v lednu, ale minimálně teďka za 6 milionů přijde v lednu Mr. Olaru. Takže tohle to bude naše další posla. Já jsem dal skautovat zatím mistra tady Mihályho Kata, což uvidíme. A zbytek hráčů už uvidíme potom. A teďka máme proti sobě. My proti sobě teďka máme Leicester. Joj. Ale s respektem k mýmu kluboži, což Leicester je, fandím Leicesteru, to znamená, že tenhle ten zápas bude doma simulace. Protože mě to docela jako nechci proti ním hrát, popravdě. Nechce se mi proti ním hrát. Tottenham a Manchester United. Co to je za los? No ale potom Nottingham Forest, Crystal Palace a tohle to je série zápasů, kterou bychom tady potom možná měli vyhrát až po ten Wolverhampton. Další z frajerů, kterého máme na hostování, odchází na hostování, Mr. Muñoz do Deportiva, ale to je samozřejmě taky až v lednu, je to na 2 roky. Což my se ho asi stáhneme dřív, to se tak asi stane. Hoši zápas proti Leicesteru, 1-2 porážka. Nebudeme to řešit. Jdeme tady na mistra Tottenhama z nějakého důvodu. Prostě mi to celý bugnlo, ale aspoň se vám ukázal takhle výsledek. Prohráváme 2-1 s Leicesterem. Je to smutný. Máme 7 bodů a reálně to je kam nejak daleko. 5 bodů a jsme top 10. Jako fakt docela v pohodě. Jako hratelný furt. Ještě že tak. Myslím si, že na čase už překvapit nějaký velikány. Jdeme na zápas proti Tottenhamu. Nebudeme se vůbec nad tím přemýšlet, co proti nám stojí za soupeře. Prostě tam vlítneme, zkusíme 2 rychlé góly třeba do poločasu a zkusit konečně urvat pořádný body. Já ten tým na to má jenom fakt chyby maličko. To jsou prohry většinou o gol a to je nepříjemný. Tohle dívej, Son a tohle jako reálně... what? Hoši tohle... Ty vole, hoši, okej, okay, totem je unplayable. Totem je pro mě zatím unplayable. Oh shit, 3-1, smodič. Ale my tam máme ty střely, hoši, máme tam ty střely, jsme podle mě blízko. Nejhorší je, že ten tým automaticky, hoši, ze startu má to, že dokáže porazit maximálně tak 2 týmy a to by teoreticky měl být Southampton a potom nějaký druhý, který mu se zrovna tu se nebude dařit, jak my prostě nejsme lepší než nikdo, my jsme pokaždý outsider, úplně pokaždý. Máme Manchester United další, musíme zkusit Manchester United, musíme zkusit někoho překvapit, oni jsou 9, nefunguje to úplně nejlíp. Jdeme tam s Chaplinem, jdeme tam s Kwendou, jak nějak to bude vypadat, tady se vrací zpátky Greaves místo Oušího, jdeme na to, hrajeme doma, Manchester United, musíme to zkusit urvat. Pěkný balón. Hele, Clarke, boom, no a pojďme, dívej, Morsi, zkus ze zvětší dálenosti, tohle mohl být gol kola, holy moly. No počkej, ale Amad Diallo, potřebujeme hrát dozadu, ještě potřebujeme hrát dozadu, no a dívej se, to je ono, no a pozor na tohleto, pěkně, teď máme Davise, ahoj, jsme hodně z úhlu, hodně, zkus to zakončit sám, bráško, no, okay, tak tohle byla jako mega šance, ale upřímně, nebudeme si lhát, ne? Tak, Garnáče to rozbíjá, je potřeba, aby Johnson zabral trošičku zpátky, přesně tak, Lens. No ale pozor, i tak Choselu, oni mají Choselu a to snad není možný, že Diallo urve takovouhle rouru. Tak, Bruno Fernandes dostal takovýhle pas. By měl rozdávat von. No, Garnáčo, Choselu, pěkně golman. Co to je za rozehrávku? Oši. No, pozor na tohleto. To je 2-0. 3-1, my ty velký týmy nedokážeme prostě porazit, my tam nejsme, hoši, proč jsme vybrali ten nejslabší tým, který sakra v té Premier League je? Zápas do Tottenhamu Forest, hoši, taky 3-1 porážka, máme proti sobě teďka Crystal Palace s Bournemouth, to jsou zápasy, který už ale musíme urvat body, že už to začíná být docela kritická situace. Vím, že je to realistická road to glory kariéra, všichni si to asi uvědomujeme, zraněný je Murić, což je pěkně nepříjemný, všichni si uvědomujeme, že to je realistická road to glory kariéra, že Ipswich je jako by far nejslabší tým, ale my potřebujeme se hlavně zachránit, to je pro nás nejdůležitější. No, Murić Brance zraněný, hoši. To je prostě, že bude hrát Walton. Dlouho se mi zranil golman, to je hodně nepříjemné. Do hry půjde Ogbene, hoši. Hutchinson zůstává kompletně pryč a bude místo Philipse hrát Kajuste. A to je všechno, hoši. S touto sestavou jdeme porazit Crystal Palace, tohle musíme zvládnout doma 100%. Morsi zpátky Clarke. Teď se mi rozběhní přesně tak. Musím centrovat teda, nebo co? Možná. Bude se větší holding, takže nic. Ale boom. Clarke. Zkus do toho říznou, brácho. To bylo pěkná střela, fakt pěkná. Pěkný balon smodíš, super. Víš druhou stranu, vidím tam, Ogbene, zkus to, bráško, bude to rožek, aspoň takhle. Ale my jsme na rohy dobří, to je ono. Jde si, to je von. Je to vedle. Pojďme do křídla, pěkně, Ogbene, zaber, to je ono. To je tvoje, brácho, to je tvoje. Pojďme zkusit center, to je on. Minimálně to byl náznak o něho.
Modič, joj, pěkná střela. Delap. Okej, Delap, že dá si prostor. Za obranu teď. Clarke, mě drží jako celou dobu, by the way. Celou dobu mě držel, sakra, pane rozhodčí. Pojďme to zkusit. Clarke to tam pošle. Letí to tam, Wolfenden, musíš, brácho. Nevadí, Kuenda vyhraje, nevyhraje. Ještě opatrně. Teďka v 90. určitě ne. Bude to 0-0 remíza, máme aspoň bodík. Zraněný golman, Retegi se zastavil, máme nejlepšího útočníka do kariéry v FC 25 a on se teďka zastavil, bohužel nedává góly, to je nepříjemný. 6-1 střely, kámo, my jsme tam. Muriš je na 2 měsíce pryč, že budeme 100% přestupovým okně řešit golmana, protože asi to Jaroše bude muset nějakým způsobem nalákat. Muriš je 2 měsíce out a Valton to nemůže chytat, pokud jako myslíme to, že se chceme udržet a uhrát nějaký pořádný výsledek. Tohle toho je mega odstrašující, to, že tam sama je Brighton, je ještě víc crazy. Pomačku se nám to zdaluje. A tohle by teoreticky mohl být jakože sestup. Máme 2 výhry, 2 remízy, 10 porážek, ale máme třeba mnohem víc gólů než tamhle týmy, jo, hele. Před náma 17 gólů má Fulham, který s těma gólama je 8. My máme problém, že jich hodně dostáváme. Příští díl, dámy a pánové, bude poslední z první sezóny, kde já změním kompletně formaci. Postavíme to jinak, budeme to hrát mnohem víc zezadu na lepší přirávky a aby jsme to hráli balony za obranu, protože to nám zatím na Retegiho fungovalo. Budeme hrát nějaký protiútoky nejspíš a nějakým způsobem to tam prostě musíme nastřílet. Doufám, že vás i přesto tohle baví, je to takový trošičku trápeníčko, ale je to Road to Glory, realistická kariéra za Ipswich. Co jste čekali, oči, že budeme vyhrávat Ligu mistrů v první sezóně, že budeme top 4 bojovat o titul, to se tak 3 sezóny minimálně nestane. Pošle tam lajčík, odběr, zvoneček, vidíme se brzo u dalšího dílu. Joinete Discord, sledujeme na Instagramu, kupíte člena, pokud mě chcete podpořit a sledujte i druhý channel, kde momentálně kariéra hráče. Víme se u příštího dílu, kde oši se pokusíme zachránit, koupíme golmana Jaroše a doufáme, že to zvládneme. Píšte rád, co bych měl koupit, abych se sakr zachránil. Mějte se krásně a čus. Člověku porývám tvojich lidí na menáž, pa tutaj jeden, druhý, třetí, to umírá po belách. Zdravý suka, daj,